Ty jsi taky takhle s rodičema něco čistil? No, hodně. Hmm. A úplně to nedopadlo tak, jako u Gabriely. Ne? A zo začátku to bylo skvělé, vlastně aj s otcom, aj s mamou. Kedy já jsem se začal otvárat a začali jsme tě věci jakoby diskutovat a tak. Ale po nějakém čase, to už jsem byl jako vyléčený, ale já jsem jakoby pokračoval v tom rozvoji. No. Stával jsem se stále jako horším a horším, už jsem byl tak hodný a hodný. Začal jsem se projevovat hněv, normálně jsem plakal, projevoval jsem třeba zúfalstvo a podobné věci, čo u nás v rodině moc jako nebylo povolené. A vlastně ty rodiče postupně jako přišla taková zeď a už dále nedokázali jakoby so mnou o tom komunikovat. A povedali, že buď budem taký, ako som bol predtým, normálny. Normálne nemocný. A potom keď budem zase normálny. Takže som povedal, že radšej budem normálny, ale zdravý. A od tej doby sa vlastne bavíme. Ale u nás akoby to detstvo moje bolo trošku také ako komplikovanejšie, pretože trváci nebudem asi tie vtipné historky tu rozoberať, ale párkrát kvůli takýmto vtipným historkám mezi rodičmi jakoby zasahovala nás policie a podobně. Hmm. Takže to byl prostě taký případ, jako, že to bylo jakoby ťažšie. A keď už tam došlo na tieto veci, jsem se pýtal, proč to teda zrobili a chcel jsem to jakoby pochopit, tak tam přišla prostě tá zeď a potom přišla úplně jako embargo na emocie. Takže keď jsem plakal, tak máma jakoby vravila, že mám jít někam jako prášky. Přede mnou tohle nedělej. No a keď som sa vlastne raz rozčúlil, pretože predala ako moje kola, čo som ja som bol, ako by som závodil na kole kdysi, a predala ich, tak som naštvaný a ona, si úplne agresor, proste ako tvoj fotér a vypadni. A vlastne ma vyhodila. A potom mi zadala telefón, odpovedala SMSky, no a tak sa to vlastne ako by skončilo a trebárs raz... Nie, to je fáze jenom. Je to fáze, no. Trebárs raz sa to zase ako by otvorí. Ale já vím, že nemůžu mít takový zpět, protože to by jsou nemocný. Takže. Pro mě je to taky léčivý. I tahle ta fáze je pro mě léčivá. Dokonce vlastně teraz, jak tu byl Honza Šula, mně se teda ještě povím to, Gabriela si povedala, že vlastně ty dovolíš svému dítěťu, aby na těba malo vztek. To je strašně jako důležité. To je úplně nádherné. A v jedné knihe jsem čítal, to napsal taky psycholog Heinz Rohr. On hovoril, že skutečně odpustit dokáže len ten, co dokáže nenávidět. To je jako jedna věc. A druhá věc vlastně teda, jak to byl Jan Šula, tak on hovoril o té, nevím, chcela PERT, myslela těm molekul emocí. A ona vlastně píše, a to je strašně důležité si uvědomit, že z pohledu fyzického a psychického zdraví neexistují negativní a pozitivní emoce. Prostě prejavený hněv, prežitý hněv je rovnako léčivý jako prejavená a prežitá radost. A potlačený smutok je úplně destruktivní, rovnako jako potlačená šťastie. Takže vlastně z toho pohledu, z toho uzdravení, vlastně člověk může prežívat hněv a je to úplně v poriadku. A dokonce veľa akoby tých vyliečení se zastaví na tom, že vlastně ty ľudia už si pripustia hněv, ale nikdy si ho nepripustia voči rodičov. Že máme tu čtvrté prikázanie, ctí otca svýho a matku svou, aby na zemi dlouho žil, ale my nemáme nikde prikázanie ctí dítě své. A to je hrozně nespravedlivé. Protože keby lidé jako by rodiče ctili svoje dítě, tak potom by už to čtvrté přikázání muselo existovat, protože to bylo nějak automaticky. Takže vlastně aj tyto věci jsem vlastně musel překonat během toho vyléčení. Mám například, co mal, abyste pochopili takovou tu situaci, kdy ten člověk si to vlastně vůbec neuvědomuje, jako je pod tímto vplyvem. Má som klienta a ten přišel a tak někdy rozumíme ty technické věci, někdy prostě už se pustíme aj do těch psychologických hata. A se jen tak, co dětství, rodiče. Ale já jsem mal úplně úžasný rodič. Má matka je strašně hodná. A tak hovorím, OK, tak třeba je to výjimka, protože většinou tam jakoby něco je, ale tak uvidíme. Tak jsme se bavili tak dále, já jsem jakoby tak vždycky pátram po takovém, jakoby kde nějaký stres.
No a teraz on akoby hovorí, hele Petře, tak to, ja som asi prišiel na to, nemám nejaký stres. A vravím, no, ja som sa rozviedol a mám dieťa striedavej péči. A mám ho raz, alebo dvakrát doma do mesiaca. No vravím, a to je akoby stres. No to je v pohode, ale jeden, ten týždeň, bo víkend ho mám pre seba, že robíme nejaké spoločné aktivity s iba s tým dieťaťom. No a druhý, ten víkend ho berem akoby k rodičom, aby si babička a dedeček užili proste vnuka. A vravím, no a to je v poriadku, nie? A vravím, no ale oni chcú, aby som ho vždycky akoby k ním nosil. Takže ja by som s ním mal vôbec žiadny čas. A vravím, no a tak ste si to, ste chlap, dospelý, tak ste si to presadil. A vravím, no presadil som si to. Ale oni mi povedali, že keď to nesplním, tak dajú na mňa trestné oznámenie. A teďka ako na neho pozerám. A vravím. Strašne hodná. Ale vy ste pred chvíľkou říkal, že máte strašne hodnú mámu. A teraz mi hovoríte, že chce dať na trestné oznámenie. A on úplne, teďka úplne mu koľko zastavil ako mozek. Že mi to nedošlo, že to tak není. A normálne on koľko na mňa asi 2 minúty a pak začal brečet. A říká, to som si vôbec takhle ako nikdy neuvedomil. S tímhle se setkávám velice často. No. Takže strašne hodná matka podáva na syna proste trestné oznámenie. No. A tí ľudia to nevedia vlastne ešte k tomu. Pre jeho dobro. Pre jeho dobro. Jsem bezpečí. To je pro jeho dobro. Tady jenom ešte k tý větě, jak to dítě řekne rodičům, že je nenávidí nebo že se na ně zlobí. Když jsme dělali besedu s Naomi Aldortovou, tak ona tam opravdu řekla pro mě ohromně silnou věc. Tam se někdo ptá z těch rodičů. Mm-hmm. A co když to dítě řekne té mamince nebo tatínkovi, já tě nenávidím. A ta Naomi řekla, to je nádherná příležitost, abyste řekli, řekni mi víc. Mm-hmm. Jo. Řekni mi víc. Řekni to všechno. Ano. Řekni mi, co ti vadí. Mm-hmm. Jo. Místo toho, no, jak se to chováš? Mm-hmm. Já tě přivedla na svět, nemá tě přivedla na svět. Jo, normálně, řekni mi víc. Řekni, to se mi hodně líbilo. To je krásný. Já jsem na to přišla před dvouma dnama tady na tohle. Jo, a řekni víc? No řek, jsme měli situaci, kdy on po mně chtěl, ať přestanu pracovat, jako chystat nějaké věci na kurz. A já jsem mu vysvětlila, že to zrovna v tu chvíli opravdu jako nejde. A on mi říká, proč to jako nejde? Proč nemůžeš přestat pracovat? A já jsem říká, protože když nebude pracovat maminka, tak a teď tam přišel ten okamžik, který jsme se bavili, ta úplně nemístná ironie u těch dětí, kde se to vůbec nehodí, protože oni to vůbec nechápou. Říkám, no tak budeš muset do práce ty. A chlapeček se jako rozplakal, ale srdce rivně. Úplně, že prostě, a okamžitě se mi omluv, mami. A já jsem říká, tak je výborný. Za co? A on říká, omluv se mi, musíš se mi omluvit. A teď jsme jako půl hodiny v pláči řešili, proč já bych se mu měla omluvit, než já jsem se uklidnila. A řekla jsem mu, prosím tě, co tě vlastně vůbec jako naštvalo? A on mi říká to, že si zmyslá, že jsem velký, že už můžu jít do práce. Já jsem přece ještě malej kluk. A tam byl čas, kdy já jsem řekla, omlouvám se, tohle jsem vůbec nechtěla, to jsem vůbec neměla na mysli, to byl vtip, který se vůbec nehodil a už to nebudu dělat. A říkám, vůbec si nemyslím o tobě, že bys měl chodit do práce. To bylo jenom přirovnání. Že když taková malá vyhruška. Tady máme specialistku Lenku, která má, můžu to říct, toho, která má se synem opravdu, to je ten syn, to je takový to jako... To ten, co vám řekl, že máte umřít? No to je on. Má puknout to srdce? To je ten bdělej syn. Miluju tenhle ten příběh, protože to ona, máme stejně takhle. Ona chtěla syna, celý to vynechám, tu historku, jenom tu poentu řeknu. Prostě přinutila k něčemu, přemluvila synka, který nechtěl tam jít a tak tam šel. A když už tam šel někam do toho lesa, tak tam furt nadával, že chtěl být s dědou a chytat ryby a ne tady v tom smradlavém lese nějaký. A ona chtěla použít jakoby tak, jak to někdy holce dělalo v těch rodinách, takový ten výchovný prvek a řekla mu, jestli budeš takhle ještě chvíli mluvit, tak mi pukne srdce. A ten osmiletý syn jí řekl, ať ti pukne. Zemři hned. No, prostě čistá práce. Tam je vidět, že to máte dobrý, že se neostýchá klidně to takhle sdělit. A navíc je to výborný, že to je hned vyřešený, protože hned to člověk uslyší, co to udělal za... Jo, to je přísahy na smrt maminky. Maminka bude nemocná, jestli se budeš takhle chovat. Jo, to jsou tyhle ty, často člověk slyší takový tyhle ty věty. To je jasný. A to je přesně to, co se, jakoby by se nemělo používat vůbec, takovýhle jako nátlak, na to dítě to má vydírání. Je to čistý vydírání. Ano. Ale to dítě tomu uverí
a potom má problémy. Ono hlavně většině věcí nerozumí. Jsem jako, fakt jsem přesně tak. Jako, ono fakt jako většině věcí vůbec to jako je nerozumí. Klíč. Dítě nerozumí myšlenkám dospělých lidí. Dospělí mluví v myšlenkách, protože si zvykli na myšlenky. Tak. A dospělý řekne dítěti, chceš housku nebo chleba? A to dítě tak nějak řekne, no tak housku. Aha. Pak mu ji nesete a ono řekne, tuhle nechci. Aha. Protože ono chtělo nějakou jinou, si představilo, že jo. Tu, ona nemá tu myšlenku jenom jako chleba nebo houska. Ale konkrétně to má nějak vypadat, že jo. Tak aha, tak tohle to ne. No počkej, chtěl jsi to. No to jsem nechtěl. Ale když jsi to chtěl, jo. No a on to nechtěl, on chtěl svoji housku, že jo, jinou prostě. Ne tuhle tu. No. A protože kdybychom to před něj položili, ty dvě věci a řekli tak, prosím, tak samozřejmě si vybere. Ale v té myšlence, děti si ještě neumějí v myšlenkách vybírat. Mně se hodně líbí věta, jednou mi to řekla vnučka, když jsem něco chtěla, aby jako, tak co teda, jestli si to vezme nebo nevezme, a ona mi řekla, ale já jsem ještě dítě, dědo. Proč to mám rozhodovat já? To bylo výborný. No. Jo, jak člověk, protože najednou vidíte, že to je moc těch myšlenek, to pro to dítě, ono vlastně neví, co má řešit, jako za nějaký, a my jsme tak zvyklí pořád těch myšlenkách něco řešit, že jo. Oni vůbec tomu ne, právě nerozumí tomu. Co ještě mi hovorila vlastně Gabriela vravila, že nechcou ty lidi jakoby řešit tě věci třeba s tou rodinou. Tu hlavní věc nechtějí řešit. Ano. Všechny ostatní jsou ochotní vyřešit, ale tuhle věc ne. Přesně, to mě se pýtají prostě na nastavení a přístrojů a všechno, ale když jim vlastně povím, že potřebuje řešit toto, tak je to vždycky takový natlhšie. Tako dobré je, že vlastně i pomocou toho prístroja, to je terapie, se jim to zlepší třeba o 30%, tak potom začnou dôverovať tomu a sú ochotní potom ísť aj do tohto. Ale už aj keď prídu na tie emócie, treba, tak veľmi často sa stretne, keď oni povedia, Peter, ja tomu rozumiem, ale ja nechcem byť špatným človekom. Pretože pre nich proste hnev je, že sú špatní. Keď chlap plače, tak je proste ženská. Keď má strach, tak to už ani neviem, to proste chlapi strach nemajú. To je posera. Posera, presne. Nejak akoby bezmoc, to už absolútne chlap nemôže byť bezmocný nikdy. Takže vždycky majú ten, akoby, tak sú masku, že sú nejaký a akoby dostať sa z nej je vždycky dôležité, akoby ťažké. Pre mňa to bolo strašne ťažké tiež, ale napríklad plakať som sa vlastne potom naučil aj pred ostatnými od Indiánov. Indiáni totiž to, keď idú bojovať, to sú bojovníci. Tak oni idú bojovať a teraz válčia a vrátia sa späť po tých bojoch, tam veľa ľudí prišlo o priateľov a tak ďalej, bola tam veľa krvi, no proste vojna akoby a nepríjemné. A teraz oni nejdú naspäť do toho kmeňa. Oni zostanú pri vodopáde a sú tam týždeň, mesiac, proste ako dlho potrebujú. A čo tam oni robia? Že celé tie dni len plačú, brečí, a vstekajú sa, proste zúria, nenávidia, všetko tieto veci, tie emócie dostávajú do seba von. Ženy sa s nimi vôbec nekontaktujú, len im nosia k tomu vodopádu jedlo, oni si tam vždycky v iný čas ako vyberú, a až keď sú takto očistení, vybrečení a vyzúrení, tak až potom vlastne sa vracajú naspäť do toho kmene. A to je kde, ako tohle? To sú africké kmene. Africké kmene. Africké kmene. A som si povedal, keď africký bojovník môže plakať a zúriť, tak to môžem aj ja. A strach, pretože jak som robil tie extrémne športy, tak som strašne potláčoval strach. A strach bol tiež, pretože som bol poserák, keby som to oprávil. Takže strach som mal tiež zakázaný. A strach som sa zase naučil od žraloka. Pretože ja som študoval psychológiu, potom antropológiu, a potom až zoológiu, až mikrobiológiu, aby som pochopil vlastne, čo je prirodzené. No a teraz si ten žralok, ja som úplne zblbnutý, pretože som proste chlap nebrečí, chlap je není bezmocný, proste je silný a tak. No. Takže potreboval som sa z týchto paradigmá dostať. Brečil si, kde sa narodil, myslíš? Prosím? Myslíš, že když jsi narodil, že jsi plakal, nebo že to taky zakázali? To netuším. Hmm. Gabriel měl na mále. Gabriel to měl těžký už. Nevím. A počkej, to mi ještě řekni s tím žralokem. No žralok, takže strach a žralok. A žralok, keď veľa ľudí prostě kusne žralok a potom ho nechá. Oni hovoria, že nemá rád ľudské meso a preto vlastně ho nezie. Ale to tak není. Žralok, vždycky pokiaľ si môže vybrať, tak si vyberie mrtvú rybu, veľrybu, niečo prostě.
A keď už musí loviť, tak ide väčšinou po tuleňoch. A on má oko, ako má viečko, a potom má ešte jedno špeciálne viečko, tak, a on keď loví, tak vlastne má úplne zavreté oči, ako krunýřem, a úplne naslepo bafne toho, ako by zahryzne sa do toho lachtana. Ako v poslední chvíli, jo, to zavře. No, on sa ho bojí, toho lachtana, aby ho nezranil. Kusne ho, a potom ten žralok utečie. A lachtan niekam pláve, a preto má žralok vlastne tak vyvinutý zmysel pre krv, že on proste ide potom za tým tuleňom, alebo za tým lachtaňom a nechá ho vykrvácať. A až keď ten lachtaň vykrváca je mŕtvý, tak až teprve potom príde žralok zožerie ho. Tak som si povedal, keď sa môže báť žralok, tak sa môžem báť aj ja. No a potom som zistil, že keď idem na ten skok, že sa strašne bojím a už som tam nešiel. Ha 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 ha.